Ahoj všichni, tady Margit. Někteří mě sledujete už více jak 30 let, jiní jste mě objevili teprve nedávno. Vám všem díky za důvěru a zájem. Propaguji zdravotní prevenci, vysvětluji, jak co nejlépe jíst a starat se o své tělo. Moje doporučení už najdete ve stovkách článků, ve videích, v knihách, na školeních, kurzech, ale úplně nově také v podcastech. Moje podcasty jsou zatím volně dostupné, ale je za nimi intenzivní práce a brzy budou kompletně dostupné pro ty, kteří podpoří jejich tvorbu. Co to znamená? Jak můžete tvorbu podcastu podpořit? Na platformě piki.cz, odkaz bude dole pod podcastem, je možnost předplatit si za cenu jednoho kafe za měsíc poslech kompletního podcastu. A jestli zaplatíte ještě o trochu více, můžete ke každému podcastu mít i úžasnou infografiku. To je jedno shrnutí celého dlouhého 2-3hodinového povídání na jedné A4 s obrázky, s aktivními odkazy, s doporučeními hosta, s tím, co chce předat ze slovníčkem cizích pojmů. Proč žádám o podporu? Protože bych si ráda zachovala svoji naprostou profesní nezávislost. Protože chci dál zvát ty nejlepší hosty a vám předávat ta nejprospěšnější doporučení. Díky.